Dobré ráno, tak my tady máme další video. Dneska jsme se rozhodli, že se vydáme na Kerosene Creek, což je taková teplá řeka. Pokud si pamatujete, jak jsme byli ve Vajotapu v té geotermální oblasti, tak já jsem se tam koupal v takové řece. Tak tohle je stejná řeka, akorát ten pramen tady je daleko větší a jsou tam dokonce i vodopády. Takže se tam jedeme podívat, my jsme teďka nedaleko. A po cestě jsme se zastavili u jezera, který se nazývá Big Steamy Lake, což znamená velké... Jak bys to řekla? Dobré ráno. Čoudící jezero. Velké čoudící jezero. A vlastně, když se podíváte tamhle takhle dozadu, tak můžete vidět, jak to krásně všechno čudí. My jsme teďka asi kilometr od Kerosene Creek, akorát nevíme, jestli se půjdeme hnedka koupat, nebo jestli tam chvilku počkáme, záleží, kolik tam bude lidí a kolik tam bude aut, protože tady to je jedno z míst, kde se krade úplně nejvíc na celém Novém Zélandu. Takže uvidíme, pokud tam budou stát nějaký auto, tak tam půjdeme, nebo se zvrčou, když tak vystřídáme, ale když tam nebude nikdo, tak asi budeme muset chvilku čekat, než přijede víc lidí, aby jsme se cítili trošku bezpečnějc. Takže uvidíme prostě, jak to dopadne. Každopádně vás bereme sebou a ukážeme vám, jak to tam vypadá. O, tady to krásně smrdí. Tak jsme dorazili na místo, tady se půjdeme koupat. Tohle místo, abych byl rád, bych mohl říct, že to je hidden gem, ale není, je tady spousta lidí, ale vůbec se nedivím, proč tady jsou, protože to je fakt super. Jaká je voda? Drobek smrdí, ale jinak dobrý. Ale těch lidí. Já jsem tady zaklíněný o kameny, abych neuplaval. Je to tady teplejší než minule, mně přijde. Ale my jdeme tamhle, protože tam svítí sluníčko, ale bere mě proud. Ne. Já se to mám vychytit. A my se nacházíme na poloostrově Coromandel. V téhle oblasti se budeme nacházet asi týden nebo dva týdny, ještě nevíme, protože teď absolutně nikam nespěcháme. My jsme včera vlastně přestali pracovat v Eastpak, což byla vlastně firma, kde jsme balili kiwi v oblasti Tepuke, v Bay of Plenty. A vlastně my jsme vyrazili sem na Coromandel a tady ten poloostrov, jak říkala Verča, budeme navštěvovat nejspíš týden nebo 14 dní, ještě nevíme, záleží, jaký bude počasí, ale hlavně nejsme pod žádným presem, co se týče času. Takže my nemusíme vlastně nikam spěchat a můžeme to vzít fakt strašně pomalu. Co se týče vlastně návštěvnosti tady na Coromandelu, tak největší návštěvnost tady je hlavně přes léto, takže my, že teďka je začátek zimy, tak není žádný problém s freedom campama a tak, prostě ať přijedete kam přijedete, tak je všude lidu prázdno a ty městečka tady jsou tak malý, že prostě máte projít stejně za pár minut. Takže my jsme teďka ve městečku Wangamata, což je jedno z těch největších městeček tady na tom východním pobřeží. Jsme na takovýhle nádherný pláži. A dokonce tady na Coromandelu je velká šance, že by měly být vidět i kosatky. Zatím jsme je neviděli, když jsme byli ve Vakatáne na východním pobřeží, což je další místo, kde by měly být vidět, tak jsme je taky bohužel neviděli, takže doufám, že tady na Coromandelu je uvidíme. Každopádně v tomhle videu jste mohli vidět, jak vypadá nádherný Kerosene Creek tam nedaleko Rotoruri a jak vypadá tady ta krásná pláž u Wangamaty. Tady já tady to video ustřihnu a příští týden se můžete podívat na to, jak vypadá Coromandel. Takže do té doby zatím čau.